Na úvod představím se vám, moje jméno je Jana Hamanová, jsem ředitelka agentury SCAC, která se zabývá několika asi zásadními tématy. Jedním z těch témat, které vás bude zajímat určitě, tak jsou výzkumy mezi lidmi, to znamená sociologické výzkumy, výzkumy veřejného mínění. Druhá taková velká oblast, které se věnujeme v současné době, a už to trvá několik let, tak je demografie, demografický portál, sociodemografické studie a vše, co s tím souvisí. Případně nějaké analýzy, ať už jsou to analýzy demografického typu nebo sociologického typu, případně i samozřejmě analýzy z veřejných dat nebo z dat, která bývají k dispozici na různých datových úložištích. Ať už jsou to data, která primárně vznikla za účelem nějaké statistiky, anebo se dají takhle sekundárně samozřejmě zpracovávat i data z výzkumů, která jsou určená pro širokou veřejnost, protože sbírají univerzity nebo různé veřejné instituce nebo Evropská unie nebo ty jednotlivé státy. Takže to je druhá taková velké téma naší firmy. Demografie a vše, co s tím souvisí, případně analýzy. No a třetím velkým tématem, o kterém dneska mluvit nebudeme, tak je standardní výzkum trhu nebo marketingový výzkum. Někdy někdo do toho počítá samozřejmě i ten výzkum politický nebo politologický, ale my ho spíš řadíme mezi ty skupiny výzkumu veřejného mínění, protože se ve většině případů zabývají názory veřejnosti na některé problémy. Mám za prvé pro vás připravený nějaký krátký přehled, nějakou krátkou prezentaci věcí, které si myslíme, že by pro vás mohly být užitečné právě proto, že rozhodování a předvídání té budoucnosti je dle našeho názoru důležité, aby se odehrávalo na základě dat, aby jste pokud možno měli co nejvíce racionálních podkladů pro to rozhodování, protože potom následně při schvalování a při debatách a diskuzích samozřejmě do toho všechny strany vnesou ještě spousty emocí. Dříve, než do toho vstoupí ty emoce, tak abyste na začátku měli ten racionální pohled a ty racionální základy. Já na začátek nasdílím takovou, mám opravdu jako krátkou prezentaci, ničeho se nebojte, je to nějakých 8 slajdů. Já začnu tím, že některé ty podklady, které vám může kdokoliv poskytnout, samozřejmě nejenom my, tak jsou různé typy výzkumů, které se v rámci obcí nebo ORPček nebo místních akčních skupin nebo krajů, které se používají nebo o kterých se dá přemýšlet. A je dobré vědět na začátek, že jsou mezi nimi rozdíly a každý z nich má trošku jiné cíle, každý z nich používá možná trošku jiné metody a proto je vždycky jako fajn, abyste vy jako zadavatelé věděli, co vlastně od toho výzkumu chcete. Protože výzkum je služba, která se nedá úplně nabízet, abych tak řekla, jako cenný pověr. To znamená, že tak, jako jste zvyklí nakupovat v e-shopech, tak v e-shopu klasickém si opravdu výzkum těžko koupíte, protože je závislý, ta cena je závislá nejenom na tom, na jaké téma ten výzkum chcete dělat, ale jak ho chcete dělat, s kolika lidmi ho chcete dělat, jaká to má být opravdu metoda, to znamená, co z něho chcete získat, jestli z něho chcete získat nějaká objektivní čísla, anebo spíš vám jde o to, abyste pochopili tu vaši cílovou skupinu, ať už jsou to rodiče malých dětí, kteří potřebují dávat děti do školky nebo do základní školy, nebo jsou to naopak seniori, které možná některé z nich trápí, že si nedovedou představit, jak bude vypadat závěr jejich života, případně jejich rodinné příslušníky, kteří
také jako přemýšlí už, jak se budou o ty svoje rodiče, případně prarodiče starat. A takže vždycky záleží na tom, co vlastně za informaci od té své cílové skupiny chcete. A na základě toho se ten výzkum dá připravit a také se dá připravit to, kolik vás bude stát. A protože vždycky cena je, jak se říká, až na prvním místě, tak bych ale tady jenom ráda zmínila v krátkosti o ceně, že je důležitá, zcela jistě. Určitě by měla hrát nějakou roli v tom rozhodování, ale neměla by to být role ani 100%, ani 80%. Ale v případě takovéhle služby, jako je výzkum, tak možná tak 50%. Tak a teď jenom k tomu, co vlastně vy můžete dělat sami. Můžete připravit například nějakou anketu mezi svými občany. Někteří z vás tím určitě mají zkušenosti, případně to viděli u některých svých kolegů. Je to o tom, že pokud máte se svými občany třeba domluvenou komunikaci na sociálních sítích, nebo máte nějakou databázi, přes kterou posíláte třeba SMS upozornění, tak se v některých případech osvědčuje, když si ten dotazník a ten výzkum uděláte tedy pomocí nástroje, kterému se říká anketa. Upozorňuji, že je dobře konzultovat ten dotazník do té ankety s někým, kdo tomu výzkumu rozumí. Udělat dobré otázky tak, abyste neovlivňovali předem výsledek, to je, abyste neovlivňovali ty občany v těch odpovědích. Není zas tak úplně jednoduché, jak se na první pohled zdá. A jedna z věcí, se kterou vám klidně rádi pomůžeme, to znamená odsouhlasit, odkonzultovat ten dotazník. A tady mám takovou ukázku, kdy jsme vlastně to dělali letos v případě Plzně. Všichni si to můžete najít. Je pravda, že se v letošním roce opravdu podařilo získat více než 2000 respondentů do takové ankety. A pokud se dělá takovýhle výzkum opakovaně, tak má tu výhodu, že dokonce máte možnost jakéhosi srovnání i v případě té metodologie. Protože my jako výzkumníci ankety nemáme úplně rádi, protože nemáme ten dohled nad výběrem respondentů a tak dále. Tak ale pokud se ta anketa dělá dobře, trošku se to opravdu řídí a ještě navíc si řeknete, že to budete dělat pravidelně třeba každé 2 roky, tak potom máte tu možnost srovnávat, jak to vypadalo a porovnávat si, jestli opravdu ta vaše cílová skupina třeba odpovídá strukturou populaci toho vašeho města, případně kraje, případně ORP. Nicméně, vždycky, když to bude anketa, tak budete vlastně moci spoléhat jenom na takovéto aktivnější obyvatelstvo. Na ty, které oslovíte na tom svém webu, na Facebooku, případně tou SMS-kou. Ale je pravda, že v tom výzkumu potřebujete se dotázat i těch, kteří takhle sami od sebe úplně aktivní nejsou. A k tomu slouží výzkumy veřejného mínění, kdy normálně v dané obci nebo v oblasti, kterou si vyberete, to nemusí být jenom obec, může to být sdružení více obcí, může to být jenom jedna městská část, když jste ve velkém městě. Je to opravdu různé. Tak v tom výzkumu veřejného mínění se to dělá vždycky tak, že se kombinuje několik metod, jak se k těm respondentům dostat. A to proto, abychom právě tam neměli jenom ty v uvozovkách nejaktivnější občany, ty, kteří se opravdu zajímají o to dění v rámci té dané lokality, ale aby se nám tam do toho, pokud možno, podařilo dostat i názory těch, kteří můžou stát tak trošku stranou, nebo jsou takový jako nerozhodní, taková ta pasivní většina. A takže se to dělá tak, že se tam pošlou tazatelé, kteří dotazují
na nějakých předem vybraných veřejných místech ve většině případů. Do toho se ještě třeba může telefonovat, do toho se ještě může udělat ten online sběr. To znamená, že jak si zkombinujete několik těch metod dohromady, abyste měli co nejpestřejší zastoupení těch svých cílových skupin. A tyhle ty výzkumy veřejného mínění, to už není o té anketě, kdy celý ten sběr dat jenom závisí na tom, kolik se vám podaří najít takzvaných fanoušků vlastně, ale už do toho vstupuje ta agentura od začátku do konce. My jsme v letošním roce dělali takový výzkum velký na Praze 13, kde jsme dotazovali 1000 respondentů a tou anketou takovýmhle způsobem úplně neuděláte, abyste měli, jsme tam měli potřebu zajistit respondenty ze všech těch ještě menších městských částí, než je ta celá Praha 13. Jestli si někdo dovedete představit, co to znamená, tak je to jako kdybyste v rámci ORP třeba chtěli z každé té vesničky, která je v rámci ORP, tak chcete mít nějakého respondenta. A to prostě ve většině případů nezajistíte tak, že budete spolíhat opravdu jenom na tu anketu, protože pak tam budete mít jednotlivce, ale abyste mohli porovnávat ty názory, tak tam potřebujete mít spíš desítky. No, kromě výzkumu veřejného mínění můžete chtít třeba dělat výzkum dopravního chování. V České republice probíhal zhruba před 10 lety, no, bude to skoro za chvíli, no tak před 6 lety, unikátní výzkum, který se dotýkal 10 000 domácností a jmenuje se Česko v pohybu. My jsme se ho účastnili spolu s Centrem dopravního výzkumu z Brna. To je zrovna typ studie, která může být pro město, spíš pro město než pro vesnici, velmi užitečná, protože vám třeba odhalí nejpravidelnější cesty jednotlivých členů domácností, včetně dětí, včetně seniorů. Ti lidé si píšou deník například celý týden a pak se to jako vyhodnocuje speciálníma metodama. A je to opravdu velmi specifický výzkum, který slouží k tomu, aby to město mělo lepší podklady pro následnou strategii, jakým způsobem upravit nebo zlepšovat dopravu v tom městě. On spoustu negativních záležitostí, které ti lidé vnímají. Třeba pomůžete napravit tím, že někde uděláte jeden semafor nebo někde posunete jeden přechod pro chodce o 100 metrů, nebo uděláte navíc ještě jeden přechod pro chodce, nebo posunete zastávku z místa A 50 metrů do místa B a okamžitě dojde k tomu, že ty lidi mají jako pocit většího komfortu, větší bezpečnosti nebo jistoty nebo něčeho takového. Protože někdy můžou být ty změny opravdu v podstatě kosmetické, ale na vnímání těch občanů to má opravdu velký vliv. Takže výzkumy dopravního chování doporučuju, je to jedna z věcí, která si myslím, že je opravdu maximálně užitečná a ve městech, které mají minimálně 5 000, 10 000 obyvatel, tak to jako patří k tomu, co se dělá v rámci těch dopravních záležitostí. No a pak ještě jeden specifický výzkum, který si taky myslím, že je dobré o něm vědět a mluvit. Je to výzkum klimatu na školách nebo atmosféry, jak chcete. Zase máme s tím zkušenosti, velký výzkum, třeba jsme dělali pro magistrát hlavního města Prahy na všech středních školách, které pod Prahu spadají, včetně ostatních zařízení typu školy při nemocnicích, dětské domovy, internáty a tak dále. Takže v současné době budeme něco podobného zase realizovat tady v Praze v jedné městské části a máme na to dotazy i z jiných obcí a měst. Jedná se vlastně o to, že je to relativně jednoduchý, nevím, 30-40 položek
dlouhý dotazník, který je online, dá se dát jak dětem, tak učitelům, tak rodičům. A vlastně všech těch 3 skupin se ptáte na velmi podobné věci, které se vztahují jak k tomu prostředí té školy, myslím tím fyzickému prostředí, tak samozřejmě tomu, jaké tam fungují vztahy, jak se tam cítí komfortně či nekomfortně. V současné době samozřejmě se to dá aktualizovat o nějaké otázky, které se vztahují k online výuce a k jejím možnostem. Dají se tam dát aktuální otázky, které se vztahují k dětem z Ukrajiny. A to samozřejmě tím myslím hlavně pro ně, jak se jako zapojili, ten dotazník se dá udělat v ukrajinštině, máme s tím tu zkušenost. Může vám to prostě pomoci při řízení těch základních škol. Dá se to dokonce přenést i na mateřské školy, nikoliv tedy ve smyslu, že bychom se na něco ptali dětí, ale rodičů a učitelů mateřských škol zcela jistě. A pokud jste kraje nebo pokud spolupracujete s kraji a zajímá vás, jakým způsobem třeba fungují ty střední školy, které máte u sebe ve městě, tak i přesto, že nejste jejich zřizovatel, tak vás to může zajímat a můžete po dohodě s krajem pravděpodobně takovouhle věc také uskutečnit, tak se to dá udělat samozřejmě i na středních školách. Takže další si myslím velmi užitečný nástroj, který vám může přinést, teď zkusím, abyste viděli tabulkové výstupy. Z toho můžete pro každou školu dostat nějaké celkové vyhodnocení, můžete si v něm nějakým způsobem třídit, můžete se dívat, jak dopadají jednotlivé ročníky, jak dopadají dívky proti chlapcům a tak dále. To můžete mít za studenty, za pedagogy, můžete tam mít vybarveno, kde se děje něco nestandardního nebo podprůměrného, nadprůměrného. A takhle na základě toho, že budete vědět, jaké školy máte v tom seznamu, tak budete mít ta aktuální data. Případně se samozřejmě u těch jednotlivých položek dá porovnávat student versus učitel. Myslím tím jako v průměru učitelé versus rodiče, děti versus rodiče, jakým způsobem to vnímají. Jestli některé položky jsou lépe vnímané jenom rodiči, některé jenom učiteli, nebo naopak jako kriticky vnímané, do jaké míry se od sebe odlišují, jak to souvisí s věkem, s ročníkem a tak dále. Takže zase jedna z užitečných záležitostí, která si myslím, že pro to předvídání toho, co bude v budoucnu, je dobré prostě o ní vědět. Další typ dat, se kterými vám můžeme pomoci, o kterých už asi v našem případě víte, a to je to druhé téma, o kterém jsem mluvila, kterým se hodně zabýváme, to jsou demografické údaje a predikce z demografických dat anebo z nějakých dat, která jsou veřejně dostupná a mají za prvé velkou robustnost a za druhé jsou dobře dohledatelné do minulosti. Protože, a to jenom chci, aby jsme si tady všichni uvědomili, abychom mohli dělat dobré predikce do budoucna, tak musíme mít dobře zmapovanou tu minulost. A musíme dobře vědět, co se v té minulosti dělo, musíme být schopni to nějakým způsobem interpretovat. Protože ta predikce vždycky vychází z těch historických dat. Stejně tak, jako když vám předpovídají počasí, tak jedou z historických dat za prvé a za druhé samozřejmě z dat, která jsou v současné době jako aktuální a sbírají se z různých míst na světě. Ale ta historie, to znamená to, jakým způsobem se předpokládá, že se v tom daném období to počasí vyvíjí, tak ta pořád tam má velmi významnou část, která na to má vliv. A v rámci té demografie to není jinak. V demografii funguje to, že se díváte dozadu, abyste mohli predikovat, jak to bude vypadat za 10 let. Tak, z toho důvodu vám chci ukázat právě některé historické údaje, abyste dokázali vnímat tu současnost
prismatem toho, jak to vypadalo v minulosti. To, co má jeden z největších vlivů na současnou úroveň stavu obyvatelstva v České republice, je takzvaná úhrnná plodnost, to je, kolik se narodí dětí na jednu ženu. S tím souvisí, jak staré jsou matky dětí a také kolik let bývá matkám při narození jejich prvního dítěte. Protože víme, že fertilní věk žen je omezen, je to dáno biologicky, ano, můžeme s tím jako polemizovat, určitě se lékařské vědě pomůže, teda podaří to nějakým způsobem mírně natahovat, ale úplně zázraky se dít nebudou. A nebo minimálně ne v té majoritě. Ano, budou občas nějaké excesy, ty byly ale vždycky v minulosti a budou i v budoucnosti. Budou se rodit děti 60letým ženám, které si to nechají jako udělat uměle, to oplodnění a tak dále. Ale ta majorita, ta většinová společnost se bude řídit těmi biologickými predispozicemi těch žen. A tady z tohoto grafu je patrné, je to od roku 1920, takže za posledních 100 let, do roku 2022, že na začátku nebo ve 20. letech 20. století se rodilo zhruba 3 děti na jednu ženu. Teď se nebavíme o úmrtnosti kojenecké a o ničem takovém. Teď se bavíme opravdu jenom o tom, kolik v průměru žena porodila dětí. Tedy to 3 děti. Ještě vyššího čísla se dosáhlo v roce 1945-6, někde tam chvíli po druhé světové válce, což je logické, po válce vždycky přichází takovéhle výkyvy. Stejně tak to bylo v tom roce 1920, to bylo po první světové válce. Ale také vidíte na druhou stranu ty zuby, které tady jsou v té plodnosti. Kolem roku 1935. Pak vidíme velký zub kolem roku 1968. A pak už ty naše oblíbená 90. léta, kdy ta plodnost spadla na opravdu jaksi úplné minimum a pohybovala se kolem 1,1 dítěte na ženu. A to jsou opravdu relativně velké rozptyly. Pokud žena může mít 1 dítě v průměru anebo 3 děti, tak je nám asi jasný, že to hodně ovlivňuje to, kolik dětí tady kolik se jich opravdu jakoby narodí. Jo? A že je potřeba se dívat na kontext, v jakým se pohybujeme. Další věc, o které jsem říkala, že je důležitá, průměrný věk matky. V roce 1950 jsme byli někde na 28 letech průměrného věku matky. Ale to se rodilo téměř tenkrát se rodily ještě 3 děti na ženu, 2,8. Takže to nebyly takzvané prvorodičky, ale byly to ženy, které měly, jak jsem říkám, v průměru 3 děti, tak jich mohly mít třeba taky 5 nebo taky 7 a tím pádem se ten jejich věk byl vyšší a je relativně jaksi podobný i tomu dnešnímu trendu, který se ale od toho roku 1990 do roku 1990 ten průměrný věk ženy klesal. Průměrný věk matky teda. A doklesal až někam k 24 letům. A je to samozřejmě dáno několika záležitostmi. Za prvé tím, že ženy jakoby vstupovaly do manželství opravdu dříve. Byla tady nějaká jako zásadní velká sociální síť, považovalo se to za normální, ty lidé utíkali vlastně do toho osobního života a považovalo se za normální mít dítě někdy ve 20 letech. A těch dětí už bylo také, ale míň zase. Když to v 90. letech se ta situace otočila, otevřely se nové možnosti, ženy odkládaly mateřství a dostali jsme se až do současnosti, kdy průměrný věk matky je 30 let. Ovšem ta matka má v průměru 1,5, 1,6 dítěte na ženu. Takže polovičku než jsme měli v těch 40. letech a polovičku než jsme měli v těch 20. letech. No a
navíc se nám ještě posouvá ten věk té prvorodičky, protože prvorodička v 50. letech měla opravdu někde kolem těch 22 let, maximálně 24, tak v současné době jsme někde na těch 29 letech. A tím se nám vlastně zkracuje i ta možnost, kolik ta žena bude mít do budoucna jakoby dětí. Protože když začnete rodit až ve 29 nebo ve 30 letech, tak pak stihnete možná ještě jedno dítě třeba do 5 let, do 35, ale pak už to není zase tak úplně jednoduché mít další dítě. No, takže to jsou ty věci, které je potřeba trošku vnímat v tom historickém kontextu. Další věc, která velmi souvisí s tím, jak se budeme vyvíjet tady jako obyvatelstvo České republiky, tak je nejenom kolik se narodí dětí, také kolik zemře lidí. A co začíná být v současné době vlastně tím nejdůležitějším je, kolik lidí se přistěhuje a kolik lidí se naopak vystěhuje. Když se podíváte na tu křivku narozených dětí, tak máme tady, je to takové pohoří s několika zásadními vrcholy. Ten jeden je kolem roku 1920, druhý kolem konce druhé světové války, pak máme další v období Husákových dětí a těch nových rodinných přídavků a takovýchhle věcí, tak nové vymoženosti sociální politiky socialismu. A potom se nejvíc dětí vlastně narodilo kolem roku 2007 až 2009, což je těch 120 000 dětí na ročník. A to je to, čemu se teďka divíme, že nám ty děti jdou na ty střední školy. Ale vidíte, že pořád jak si dochází postupně, i když tam máme ty vrcholy, tak vlastně dochází postupně k takovému poklesu v tom průměru. Když bude o úmrtnost, tak tam asi nikoho nepřekvapí, že vysoká úmrtnost mezi první a druhou světovou válkou, způsobená vším možným, od chudoby přes nemoci, španělské chřipky a další epidemie, pomáhala tomu velká kojenecká úmrtnost. A vrchol byl druhá světová válka. Pak došlo k velmi výraznému poklesu, opravdu velmi výraznému, z téměř 200 000 lidí na 100 000, který se držel do 65. 67. roku. Pak to začalo narůstat, ale tam samozřejmě se nám do toho promítá ty vysoké nárůsty lidí zase třeba na tom začátku toho století. Ale ta úmrtnostní křivka je taková vyhlazenější, vyrovnanější, nemá takové výkyvy jako ta křivka pro narozené. A pak máme samozřejmě vrchol v roce 2021, kdy nám to vystřelilo na těch 140 000 nebo takové podobné číslo, 141 000. A teď už se zase dostáváme jaksi do normálu. Ale jiná situace je v migraci. V migraci, když se podíváte, tak vlastně teď v současné době zažíváme něco, co jsme tady v rámci České republiky nebo na tom území zažívali jenom na konci druhé světové války, ale údaje za tu dobu tady v rámci ČSÚ nejsou, kdy se vystěhovávalo německé obyvatelstvo, tak to byl jako velký odliv, srovnatelný s tím, co se stalo teď v roce 2022 při příchodu Ukrajinců. Protože jinak do té doby, až do roku 2007, kdy se ještě k tomu předělávaly nějak metodiky, tak ta migrace byla opravdu minimální, jakoby dovnitř, do toho státu. A ven ze státu to bylo velmi podobné a tam se to vlastně drží na velmi nízkých úrovních i v současné době, kolem 40 000 lidí na celou Českou republiku. No a když máte v rámci té historie takovýhle výkyvy, jako třeba byla ta vojenská záležitost,
tak samozřejmě, že i ty predikce do budoucna budou ovlivněny těmi výkyvy a musí se s nimi nějak pracovat. Ono nám to rozkolísá tu historii, protože je to něco netradičního a musíme se jako postupně učit s tím pracovat. Ale zapracovat to do těch projekcí je samozřejmě nutné, bez ohledu na to, jak dlouho, bez ohledu na to, že všichni asi tušíme, že všichni ukrajinští uprchlíci nezůstanou v České republice. Ale jelikož nedokážeme v současné době predikovat, jak dlouho tady zůstanou a v jak velkém množství, tak se prostě musí ty přehledy nebo ty predikce aktualizovat častěji, než se to dělalo v minulosti a musí se ta čísla prostě přepočítávat. Další věc, která je pro nás určitě všechny zajímavá, je, jakého věku se dožíváme. Vidíte, že na dožití při narození na začátku 20. století byla zhruba na půlce toho současného stavu. V současné době se dožíváme zhruba 80 let a tehdy nebyla výjimkou, že jste prostě umíral v 50 letech. Takže jasně, všechno v tomhletom případě je vlastně nahrává tomu, že tady opravdu lidé budou se dožívat vysokého věku, ale jde o to, za prvé, aby se ho dožívali v relativním zdraví, a za druhé, aby to bylo z čeho financovat a za třetí, aby se následně přece jenom o ty starší lidi ve věku 80 plus let měl kdo postarat. Ve všech krajích v České republice od roku 2004 do současnosti dochází k tomu, že narůstá počet lidí ve věku 65 plus. Nejnižší ten nárůst toho podílu těchto osob je v Praze a ve středních Čechách. To jsou pořád dva nejmladší kraje. Naopak nejvyšší podíl přes 22% má Královéhradecký kraj. To je ten tmavě šedý. No, takže stárnutí populace, o kterém slyšíte všude, tak tady ho vidíte jaksi v té realitě. A nám se právě jeví, že důležitou otázkou, nejenom, že bychom měli jako vědět, kolik těch lidí starších bude, ale taky, kolik bude těch ekonomicky aktivních, protože ty ekonomicky aktivní, to je ti, kterým je zhruba 20 až 64 let, tak se musí starat o ty starší. Buď to tím, že na ně jako, že jim vydělávají na důchod v podstatě, a nebo tím, že dokonce musí pracovat v těch pečovatelských službách nebo sociálních službách obecně. Tak v současné době jsme v situaci, že na 100 lidí ekonomicky aktivních, 20 až 64 let, dopadá zhruba 36 lidí, kterým je 65 a více let. A nebo, když se na to podívám z indexu 80+, tak na 100 lidí ekonomických aktivních připadá 9 těch opravdu seniorů ve věku 80+. Ještě před 15 lety bylo těch 80+ jenom 5 těch lidí na 100 ekonomicky aktivních. A za dalších 15 let jich bude zase dvojnásobek. Jich bude 17 na těch 100 ekonomicky aktivních. A bude 48 lidí ve věku 65 plus na 100 ekonomicky aktivních ze současných 36. A to jsou ty propočty, které musíme brát pořád v úvahu, že na jedné straně se dožíváme toho vyššího věku, na druhé straně se rodí méně dětí, takže nám ta ekonomicky aktivní populace jaksi ubývá. Proto nám tady chybí 300 000 lidí v ekonomice, protože oni se prostě nenarodili. Jo? A ani nepřišli ze zahraničí. Tyhle ty čísla se musí pořád dávat dohromady. A jak to bude vypadat v jednotlivých krajích, jo? Když se podívám na těch 65 plus a na těch 80 plus. Zase
Praha a střední Čechy jsou na tom relativně dobře. Během 15 let v Praze se to nehne a ve středních Čechách to naroste z 32 na 37 lidí ve věku 65 plus na 100 obyvatel. Ale v případě toho Královéhradeckého kraje to vyroste až na 47, tady Olomoucký 46, Zlínský 48. Jo? Takže ve všech těch krajích dochází k výrazně většímu nárůstu. Totéž se týká těch lidí 80 plus. Největší nárůst zase Královéhradecký kraj, Zlínský kraj, tady ten Olomoucký, případně Vysočina. Nejmladší kraje zase zůstávají Praha a střední Čechy. A tohle je pravděpodobné možnosti vlastně umístit člověka na lůžko v sociálních službách, protože se jedná o počet osob, kterým je více než 65 let na jedno lůžko v domově pro seniory. A zase se můžeme podívat na ten výhled. Samozřejmě není cílem, aby se lidé seniorského věku dostávali jenom do domovů pro seniory, protože většina z nich chce dožít samozřejmě v místě svého bydliště. Nicméně takovéhle statistiky nebo takovéhle podíly nebo poměry, kolik lidí vychází na jedno lůžko v současné době a kolik to bude do budoucna, tak je samozřejmě důležité si dělat. A tady ta Praha na tom už zase není tak dobře, protože v Praze se ti lidé také dožívají vysokého věku, to za prvé, máme tady relativně dost seniorů, ale máme tady také relativně málo těch lůžek v rámci té sociální péče. Ale jak říkám, není to jediný nutný faktor. Neznamená to, že tady bijeme na poplach, rychle stavte, musí se postavit jako x tisíc domovů pro seniory. Ne, tak to není, ale je třeba vědět, že v některých případech pravděpodobně dojde k nějakému přetlaku, pokud se dobře nevyřeší mobilní péče, péče doma, rodinná péče a tak dále. A tenhle graf vám ukazuje, jak ubývá těch osob ekonomicky aktivních v jednotlivých krajích v příštích 15 letech. Nebo do roku 2037, když porovnáme rok 37 s rokem 23. Jediné dva kraje, kde dojde k přírůstku obyvatelstva, jsou Praha a střední Čechy. Všechny ostatní kraje, všude dochází k tomu, že to ekonomicky aktivní obyvatelstvo ubývá. Nejvíc je to vidět v Moravskoslezském kraji, kde se jedná až o 80 000. Takže když se takhle podívám na celou Českou republiku, tak vidím, že to obyvatelstvo pomaličku narůstá, ale opravdu pomalu, nejsou to žádný velký skoky. A co se může stát do budoucna? Vždycky existují 3 scénáře, vždycky se dělá nějaká minimální, to znamená dolní hranice spolehlivosti toho odhadu, pak něco, čemu se říká vlastně jako konzervativní nebo ta nejvíce pravděpodobná, a následně teda ta optimistická, nebo v některých případech je optimistická, v některých případech to samozřejmě může být i pesimistická varianta, ta nejvyšší, toho nejvyššího odhadu, té horní hranice spolehlivosti. Takže když se vezme v úvahu ta minulost, včetně těch výkyvů, o kterých jsme se tady bavili, tak je možné, že v roce 2030 nás tady bude 10 milionů, skoro 11 milionů podle té konzervativní úvahy, ale může se také stát, že se všichni vlastně z té Ukrajiny vystěhují, nebo jako vrátí se zpátky jaksi do své vlasti. A v tom případě i my se vrátíme na nějakou původní úroveň. A protože naše míra plodnosti se nějak si výrazně nezlepšuje, dětí se více nerodí,
a ta míra úmrtnosti je také velmi podobná, tak tady budeme tak jako stagnovat v té České republice, pokud jde o ten počet obyvatel, ale nikoliv pokud jde o tu strukturu obyvatel. Takže na počet budeme plus minus stejně, ale bude nám výrazně víc hrozit ta záležitost ohledně stárnutí a toho, že tady budeme mít regiony, kde budeme mít velké problémy s tím umístit děti do školek a do škol, ale ve většině regionů se spíš budeme prát s tou otázkou, co dělat s těmi sociálními, případně zdravotními. No a z toho důvodu, protože jedna věc je, co je celý stát, co je celá republika a rozhodování na úrovni vlády, ministerstev a tak dále. A my si myslíme, a proto jsme i demografický portál vytvořili, že ano, na základě, že na úrovni České republiky se musí rozhodovat na základě dat, ale přece jenom je to pro nás jako hodně vzdálené, není to úplně jednoduché, aby se všichni na všech ministerstvech dohodli, že se budou rozhodovat na základě dat. A my chceme umožnit vám, kteří rozhodujete v těch lokalitách, aby aspoň vy jste se rozhodovali na základě těch racionálních argumentů, které potřebujete v té své obci, tak aby to pro vás bylo maximálně užitečné, aby to bylo pro vás zároveň ale taky srozumitelné a aby s tím vlastně mohl pracovat téměř kdokoliv, téměř bez ohledu na jeho vzdělání. Takže proto jsme připravili takovou aplikaci, které říkáme demografický portál, protože každý rok chceme aktualizovat, nebo každý rok ji aktualizujeme, už ji máme od roku, začali jsme vyvíjet v roce 2019, takže vlastně příští rok už to bude 5 let a je nastavená tak, že vám tam dáváme ty informace s tou projekcí na 10 let dopředu, v případě, že jste obec nebo ORPčko nebo místní akční skupina a nebo kraj. Je to jednoduchá aplikace a to je taky jako jejím cílem, aby zůstala jednoduchá. Ona vám nemá vyřešit všechny problémy, které máte, ale má vám dát k dispozici ta jednoduchá a srozumitelná data s tím výhledem do té budoucnosti. Protože si prostě myslíme, že má smysl, abyste právě na úrovni těch municipalit s těmi daty pracovali sami a sami se připravovali na ty scénáře budoucího vývoje a nemuseli čekat na tu centrálu. Co si myslím, že je klíčovým benefitem, tak je, že to je pro vás jednoduše přístupný, je tam nějaký přehled zařízení, jako že je to možný i pro občany, ale velmi omezeně. Je tam přehledná prognóza vývoje obyvatelstva s tím horizontem na 10 let, s tím, že si to můžete upravovat. A co si myslím, že je taky fajn, že se můžete rozhodnout, jestli chcete mít účet pro obec nebo pro ORPčko. Pokud jste kraj, tak můžete mít všechna ORPčka pod jednou střechou a mít krajský účet. Když jste místní akční skupina, zase můžete mít ten pohled té místní akční skupiny s tím detailem na ty jednotlivé obce. Takže já si myslím, že základním benefitem je opravdu ta jednoduchost a srozumitelnost a tím druhým ty různé úrovně těch účtů, které nabízíme. Mám tady Bystřici nad Pernštejnem jako ORP, které má zhruba 20 000 obyvatel. Když budete mít účet ORP, tak vždycky uvidíte, za jaké všechny obce ten přehled je spočítaný. Tohle číslo je 20 000 obyvatel v rámci celého ORP. Ale kdybych chtěla jít na ty jednotlivé obce, tak samozřejmě můžu, protože to ORP
se skládá zrovna v tomhle případě z 39 obcí. Ano, slyšíte dobře. Ovšem v některých obcích žije třeba 47 obyvatel, někde žije téměř 400 obyvatel, někde žije 700 obyvatel a takový Bystřici žije 8 000 obyvatel. To znamená, že mám jaksi velmi různorodou nebo takovou jako hodně variabilní skladbu, strukturu toho ORP a je něco jiného ty maličké obce, které mají ani ne 50 obyvatel a něco jiného je potom město, které se blíží už k těm 10 tisícům. Ale můžu se podívat, jak říkám, na každé zvlášť samostatně. Vždycky v rámci toho ORPčka, ale i obce uvidím takové základní rozdělení, základní strukturu. Kolik tam mám dětí předškolního věku, kolik tam mám dětí školního věku, myslím tím základní školu, kolik je tam lidí v té nejširší věkové skupině, o které se někdy říká, že je ekonomicky aktivní, to znamená od 16 do 65 let, a pak je samostatně skupina seniorů 65 plus. Už tady vlastně na začátku začínáme trošku s těmi predikcemi nebo projekcemi do budoucna, protože já v rámci toho ORP se můžu hned podívat, jak se mi bude vyvíjet zhruba věková struktura v závislosti ještě na pohlaví. A to proto, že samozřejmě všichni to víme, ženy se dožívají vyššího věku, muži umírají v průměru dříve, je ten rozdíl mezi nimi asi 6 let, dlouhodobě nebo delší dobu už teď, do budoucna to asi nebude úplně jiné, takže ženy se budou dožívat výrazně častěji věku nad 80 let nebo nad 85 let dokonce a muži tu 80 vlastně do těch 10 let v podstatě asi překonají také, pokud se něco zásadního nestane. Ale u té věkové pyramidy je pro nás vždycky důležité dívat se, jak vypadá základna versus ta koruna nebo ten vrchol té pyramidy. Proč? Protože tady dole v té základně jsou ty děti. Případně ti mladí dospělí. To je ta budoucnost. Ať už té dané lokality, nebo celého kraje, nebo celé České republiky. A naopak ten vrchol té pyramidy je ten seniorský věk. A logicky, když do toho jako zapojíme tu logiku, tak bychom vlastně ideálně potřebovali, aby ta základna byla co nejširší a potom se to postupně zužovalo k tomu vrcholu. Kdežto nám se v rámci České republiky velmi často teď v současné době uvidíte tenhle obrázek, který já mám tady. Relativně úzká základna, pak tam máme takový jako drobný zoubek, ale zase s velkým vykrojením potom kolem toho 30. až 40. roku věku, protože to jsou ty nejslabší ročníky. Je to konec 90. let 20. století, kdy se rodilo nejméně dětí. To je z toho grafu to 1,1 dítěte na ženu v průměru. Jo? Pak se nám to zase rozšiřuje, abychom se dostali k tomu, té největší mase, která se vztahuje k těm Husákovým dětem 55 až 59 let, nebo mezi 50. a 65. rokem života, tam je to nejširší. A pak se tohle pomaličku, ale opravdu pomaličku zužuje. A ten průšvih té naší budoucnosti, pokud se nic zásadního nestane v případě, že sem přijde hodně mladých lidí, kteří tady zůstanou do budoucna a budou mít děti, to znamená normálně se zapojí, tak
ne, že jakoby vymřeme, protože to se v České republice opravdu stane, až jsme to počítali, až někdy v roce 2500, asi kdyby se nic nedělo. Kdyby se sem nikdo nepřistěhovával, tak jako přirozeně vymřeme opravdu až za dlouho. Nemáme to tak jako v Itálii, kde to hrozí asi do 150 let, pokud by se tam nic nedělo. Ale problém bude v tom, že budeme mít velmi vysoké procento lidí nad 65 let a nízké procento těch mladých. Navíc u té mladé generace hrozí v současné době výrazně víc, než tomu bylo v minulosti, že mohou z té země odejít někam jinam. Protože už ne úplně malá část té mladé populace vnímá to, že se může pohybovat po tom celém světě a může žít kdekoliv. Jako nepotřebuje nutně ty kořeny mít v té České republice, nebo nutně tady nepotřebuje žít, nebo nutně tady nepotřebuje žít celý život. Jo? A to jsme tady fakt jako hodně dlouho neměli, několik desetiletí. Bývávalo to tady možná za první republiky, chodívalo se na zkušenou do světa a tak dále. Byly exody směrem ven, ale ty budou teď zase směrem ven. A to znamená, že my musíme být jako v Česku atraktivní, jak pro ty mladí, který tady máme, tak možná ještě pro nějaký další mladý, pokud budeme potřebovat tady udržet ten počet obyvatel, který budou ekonomicky aktivní. Protože tady podle toho grafu už to vidíte, že to úplně nevychází. A to je jedno ORPčko. A takhle velmi obdobně to vypadá v ostatních ORPčkách. Tak, další věc, kterou vám ten demografický portál nabízí, je mapa školek a sociálních služeb, ale to teďka úplně nechci procházet, a pak se dostanu k projekci vývoje populace dětí a seniorů. A to je vlastně jedna z těch nejdůležitějších věcí celého portálu. Protože tady se můžete podívat, jak to v té budoucnosti bude vypadat a můžete si to měnit. Populace dětí znamená předškolního věku, je od 0 do 6 let. Vy si tady můžete vybrat jenom ty, kterým je mezi 3 a 6 rokama. A můžete v rámci celého ORP, tady teďka té Bystřice, vidět, že vrchol bude někdy v roce 2024 a pak dojde k propadu a pak to zase naroste v roce 2029, ale zdaleka se to nebude blížit těm 900, na kterých je to teď, ale bude to někde o 100. Nicméně u populace školáků je to jinak, tam to pořád poroste až do toho roku 2028 a pak dojde k nějakým propadům a pak zase jako k mírnému nárůstu někdy v roce 33. Dospělá populace, ta jedna z nejhorších zpráv, která je, že dospělá populace, i kdybych to dala od 22 let třeba, tak do těch 65 pořád půjde dolů. To znamená těch lidí, kteří budou platit ty daně a budou vydělávat na to, aby ten stát a ta obec fungoval, tak ten pokles je, takhle to vypadá opravdu téměř ve všech ORPčkách s výjimkama, se světlýma výjimkama, jako je samozřejmě Praha, kam se stěhují hodně mladí lidi, jako je Brno, tak dále a nějaký ty prstence okolo těch velkých měst, ale jinak Česká republika vypadá v tomhle grafu všude velmi podobně. No a naopak populace seniorů, která buď to bude nějakým způsobem stabilizovaná relativně, anebo dojde k mírnému nárůstu, ale když se podívám na ty nejstarší, úplně 75 až 98, tak tam k tomu nárůstu jako opravdu dojde. A pro takové ORP, který má v současné době 1750 seniorů od 75 let nahoru, tak pokud se to zvýší třeba od těch 200 seniorů v nějaké blízké budoucnosti, tak to není úplně jednoduchá záležitost.
Nicméně já se tady můžu podívat, co se stane, když v roce 2026 na základě všech územních plánů a developerů a já nevím čeho všeho, se mi do toho ORPčka přistěhuje 1000 lidí. Mám jich tam teďka 20 000. Co se stane, když se mi tam přistěhuje 1000 lidí? Přidám si úpravu, dám si zobrazit v grafech a uvidím, ano, něco se pravděpodobně jako stane, ale v rámci toho ekonomicky aktivního obyvatelstva mi to zase tak moc úplně jako dramatická změna nenastane. Nastane změna ve školách, nastane změna ve školkách. Pravděpodobně. Jo? Trošku se mi tady vyhladějí ty propady, které jsem tady měla předtím větší. A dojde k tomu, že v tom roce 29 jako fakt budu potřebovat se vrátit na nějaký čísla z roku 24 třeba, nebo 25. Ale můžu si tady sám pro sebe namodelovat, ještě si třeba přidám, že v roce 2030 se mi tam přidá dalších 1000 lidí, kteří se přistěhují. A pak uvidím, že potřebuji něco dělat s kapacitou základních škol, jo, že takhle to bude vypadat na prvním stupni zhruba, nebo 7 až 11 asi radši. A takhle to bude vypadat na druhém stupni, 12 až 15. Tam to půjde nahoru. Takže se to bude samozřejmě týkat i toho problému těch středních škol zase. V rámci té mé lokality, ale to nemusím řešit já jako obec, to už řeší kraj. V Prahy to řeší magistrát. Třeba. Ale jenom jsem tím chtěla ukázat, že jedna věc je přirozený vývoj, nebo vývoj na základě teda té historické materie, kterou máte danou, ale můžete si ten vývoj do toho budoucna trošku upravit podle záměrů, které v té obci máte. Taky si to potom můžete zase vymazat, ono se vám to vrátí zpátky na ty původní hodnoty. A nebo si to můžete tady překlikat na 2000, změníme na 2029, přidat úpravu, zobrazit v grafech. No, a je to. A nebo to zase můžete smazat. No, takže takhle si s tím můžete hrát a na základě toho třeba také debatovat s těmi developery, protože ti developeři mají mnohdy oproti těm municipalitám tu výhodu, že mají za sebou zástupy právníků a analytiků a opravdu pracují s těma datama. A dovedou velmi tvrdě vyjednávat to, protože jsou si nastavený tak z toho biznesu a dej jim o ty peníze. Nám jde o veřejné blaho a o to, abyste měli služby pro občany a nemáte za sebou tu armádu těch dobře vyzbrojených právníků a analytiků. Nicméně, pokud nebudete mít v ruce vůbec nic, tak se vám bude těžko argumentovat. Pokud jim řeknete, podívejte se, když vy mi tady chcete postavit 150 nových bytů, pro mě to znamená zhruba 400 nových lidí, to pro mě znamená alespoň 30 nových míst ve školce, nebo teď si vymýšlím, a to mě stojí tolik a tolik a já prostě potřebuju, abyste mi na tu školku ty peníze dali. Abyste mi dali peníze na silnice a tak dále, jinak to není možné, abyste to tady stavěli. Ti developeři si musí zvyknout na to, že se jim argumentuje úplně normálními, racionálními argumenty, že stavba bytů neznamená, že se postaví byty na zelené louce a nic kolem nich nevznikne a že to nemůže nést jenom ta obec ty náklady. Že ty náklady musí nést také ten, kdo vydělává na tom prodeji bytu. To je celé. Ale chápu, že to není jednoduchý ta situace, chápu, že se to mnohdy učíte a
naší snahou jenom bylo vám trošku pomoct třeba tím, že vám dáme do ruky nějaká čísla. Tak za mě to bylo všechno z toho dnešního programu. Moc vám děkuju za pozornost. Jsem ráda, že jste si udělali čas a jsme vám určitě k dispozici pro nějaké individuální konzultace, dotazy, nabídky. Kdybyste potřebovali pomoc s něčím, tak se neváhejte obrátit, ať už na kolegyni Plašilovou, která s váma komunikuje často po e-mailu nebo po telefonu, ale můžete se obrátit i na mě nebo na kolegyni Kováčovou. Všechny tři jsme tady připraveni pro to, abychom vám pomohli a poradili. Moc děkuju, loučím se, přeji hezké odpoledne a v budoucnu někdy nashledanou, budu se těšit na případnou spolupráci.